Čau, vítám vás na mém kanále, kde cestuju po Krušných horách. Dneska budu cestovat tady z Chomutovska, jsem kousek od Chomutova, a budu cestovat do Ostrova nad Ohří. Pojedu přes Kadaň, přes Klášterec a pak vám ukážu i zajímavé místo v Okounově. Takže si myslím, že by ta cesta pro vás mohla být zajímavá. Pro ty, co chcete jet třeba do Karlových Varů, tak ta cesta je velice podobná, takže se můžete inspirovat. Ale proč jedu do Ostrova? Kdo by sakra jel do Ostrova nad Ohří? Mě k tomu inspiroval Zdeněk Polreich, protože včera jsem viděl díl Ano šéfe, kde on byl právě v Ostrově, v restauraci, která se jmenovala Flambeef Burgers, tak nějak. No a Zdeněk tam přijel vlastně, že po nějakým tom měsíci a chtěl zkusit, jak to tam vypadá, a v té hospodě byla jedna paní, která neuměla vařit, takže vlastně jsme se ani pořádně v tom díle nedozvěděli, jak to tam dopadlo po těch jeho změnách. Takže jsem si řekl, bych tam mohl zajet. Začal jsem trochu pátrat na Google a tu hospodu, tu restauraci jsem tam v podstatě nenašel. Pak jsem teda našel nějakou, která měla stejný jméno, ale někdo ji založil před 2 dněma. Nejstarší recenze tam byla před 2 dněma. Takže si nejsem ani jistý, jestli to ještě existuje. Takže to v dnešním videu zjistíme, jestli ta restaurace existuje, případně jak to tam chutná. Tak já jdu na to a zase se za chvíli ozvu. Tak já se hlásím z Klášterce nad Ohří. Mohli jste vidět, projížděl jsem Kadaní a teď jsem se dostal do Klášterce teda. Mám teď momentálně 27 km. Existuje sem i kratší cesta, kde se vyhnete vlastně Kadani, jdete od elektrárny přímo do Klášterce. Ale dneska mám docela krátký den, takže jsem si řekl, že si zajedu takhle i do Kadaně. No a říkáte si, co v Klášterci asi tak dělat? Tak co já můžu doporučit, tak jsou tady 2 hrady, Egerberg a Schumburg. Jsou to zříceniny, takže je to tam spíš taková pěkná procházka, můžete tam třeba přespat. Oba ty hrady jsou zhruba 5 km odsud, jeden je směrem takhle dozadu, jeden je tímhle směrem. No a nebo můžete jít na zámek do Klášterce. A nebo taky do zámeckých zahrad, které jsou opravdu hezký. Zkusím tady z nich natočit pár záběrů. No a já teď budu pokračovat dál. Jedu směrem proti proudu Ohře. Směrem teďkon k Perštejnu do Okounova. A tam vám ukážu další zajímavost. Takže se těšte. Docela výhled.
Takže hlásím se znova, tentokrát jsem v Okounově, nebo teda u vlakové stanice Perštejn. A momentálně mě čeká asi největší kopec téhle cesty. A na tom kopci už vám ukážu další zajímavé místo. Takže jdem na to. Tak jo, kopec je za mnou a to místo, které jsem vám chtěl ukázat, tak je tady. Tahle ta rozhledna je přesně nad obcí Okounov, vlastně moje cesta vede zhruba tak kilometra půl odtud, jo, takže jsem si udělal fakt jenom krátkou zajížďku sice do kopce, ale myslím, že to může tady být zajímavý, protože tady je opravdu krásný okolí. Ale lidi, co se bojí věšek, to nevypadá úplně pevně. Já se nebojím, takže jdu to zkusit a uvidím. Tak jdem na to. Tam je zase v dálce vidět Šumburk. Tam vzadu je silnice z Varu do Chomutova, 13. A Perštejn tamhle vzadu. Tady je ta vesnice Okounov, kudy vlastně odkud jsem odbočil. Tamhle od toho kostela vlastně jsem zahýbal sem. No a tady za náma to už je vojenský prostor. Vojenský újezd Hradiště a tam se nesmí. Jen vlastně musím objet celý, ale ta moje cesta bude pokračovat tímhle směrem. Ale jo, kdo se chcete krásně rozhlídnout po okolí, tak určitě doporučuji si tady kousek zajet a je tady fakt krásný výhled. No jo, ale já mám hlad na burger, takže jedu dál. Tak jo, jsem back on the road a teďko jedu směr Stráž nad Ohří. Let's go! Opět se hlásím a momentálně jsem zhruba kilometr od Stráže nad Ohří. Celkově mám ujetých 41 kilometrů. A proč se tady hlásím? Chtěl bych vám ukázat fabriku, kde se produkuje voda koruní. Tak to je prosím pěkně tady. A když už jsem tady, tak vám řeknu fun fact. Nevím, jestli jste si někdy všimli, ale kamiony od Koruní tak nejsou klasický kamiony, ale jsou hodně nízký. A tady dám fotku. A jestli víte proč, tak ten důvod vám za chvilku ukážu. Tak jo, sjel jsem tak kilometr z kopce od továrny a tady je ten důvod, proč jsou ty kamiony tak nízký, protože každý kamion, co jede z té fabriky, musí projet tímhle mostem, takže proto mají tak uřízlou tu nápravu. Tak jo, já pokračuju dál do obce Velichov a pak se ozvu. Tak jo, já jsem teď ve Velichově a kouknu se, kolik mám kilometrů. Beru to už do ruky, protože furt to montovat na ten stojánek už mi z toho hrabe. Takže kolik tam máme? A čerstvě 50 kilometrů.
Ještě to je 7 km do ostrova. Já se teda vydám touhle cestou a vy, co byste chtěli jet do Karlových Varů, tak touhle, jo. Já jedu tady a do Karlových Varů tuhle cestu. Tu vám můžu ukázat někdy příště, je tam ještě hodně zajímavých věcí, třeba Radošovský most, anebo Kyselka, takže opravdu tam je furt co objevovat. Ale to někdy jindy. Dneska jedu na burger. Ne, to není v Rumunsku. I tohle je v Krušných horách. Tak já jsem tady na místě činu a zvědavý, jak to bude chutnat. No, vypadá to, že to je otevřený, seděli tam nějaký lidi, takže asi dobrý. Nevím teda, proč nemají svoji restauraci označenou na Google mapách, už tam je nějaká nová, ale tak jdu se na to kouknout, něco si objednám, jeden burger, zkusím si ho dát sebou a pak si ho teda někde sním a zkusím dát nějakou rychlou recenzi. Tak, momentálně jsem u zámku v Ostrově nad Ohří a hlásím, že mise byla úspěšná. Objednal jsem si burger. Tady to je. Restaurace funguje. Byli tam ti stejní aktéři, jako byli v Ano šéfe. Vypadalo to všechno v pohodě. A akorát ten burger jsem ještě neviděl. Ale ten kuchař mi říkal, že dělají teď nově fokáču, tak to jsem na to zvědavý, protože mi tam dal kus fokáči. Jo, už ji vidím. Objednal jsem si teda jalapeno burger. No, jsem na to zvědavý. Zdeněk Polreich hodně kritizoval je kvůli těm houskám, že jsou špatný, tak jsem zvědavý, jak to bude chutnat mě. Tak jo, já se teď v klidu najím a pak vám podám svědectví. OK, tak jo. Jídlo mám za sebou a musím říct, že jsem s tím opravdu spokojený. Nejvíc, teda co mi chutnalo, tak byla ta fokáča. To mi teda ten kuchař k tomu dal zadarmo, abych ji ochutnal a musím sám za sebe říct, že byla fakt dobrá a dokážu si představit, že bych tam šel někdy v budoucnu a fakt si objednal tu fokáču, tam mi fakt chutnala. No a samotný burger, Zdeněk Polreich nejvíc kritizoval vlastně, že mají suchý housky a objednal jim tam vlastně v tom pořadu nový housky, takový barevný, aby to vypadalo dobře. Barevnou housku jsem teda dneska neměl, ale musím říct, že mi nepřišla suchá, byla opravdu dobrá, takže opravdu vidím tam určitý zlepšení. Byť jsem to teda nechutnal předtím, jak to bylo dobrý, ale jako za mě můžu to jenom doporučit, fakt za 179 korun dobrý burger. Dobrá houska, dobrý maso, byl tam salát, rajče, byly tam cibule, já jsem teda si objednal jalapenos burger, takže jalapenos taky tam byly dobrý. Za mě to prostě můžu jen doporučit. A fokáču doporučím. Jestli tam budete, dejte si fokáču. Je to teda škoda, že to Zdeněk takhle rychle odpískal. On vlastně přijel, pokud jste neviděli ten díl, tak Zdeněk tam přijel, když tam nebyl ten kuchař a vařila mu to tam paní, co to úplně neuměla, takže to jídlo pak stálo za nic a on jim teda hvězdu nedal. Ale myslím si, že kdyby tam přijel teď, tak by si možná změnil názor, protože za mě to bylo v pohodě. Za mě to jídlo bylo fakt dobrý. No a tohle je konec mojí cesty. Já teď už teda půjdu na vlak a pojedu domů, zpátky do Chomutova.
Se vám dám data ze Stravy, co jsem tak koukal, tak to bylo 58 km. Tohle je ode mě vše a budu rád, když se budete dál koukat na moje videa, když budete po dlouhým týdnu v korporátu chtít zažít trochu svobody. Tak, ahoj.